Pěkný podvečer, milí diváci. Mnoho z nás je dennodenně ovládáno strachem. Bojíme se o své blízké, o sebe, všeho neznámého. Často se bojíme podívat pravdě do očí. A přitom strach je tak ochromující a brání nám v tom vykročit dopředu. Musím říct, že mám veliký obdiv k těm, kteří strach překonali a přišli dnes mezi nás. Vítám vás při sledování další Pošty pro tebe. Renáta vždy ctila své rodiče a je jim za mnohé vděčná. S věkem však nedokáže odolat pokušení zjistit víc o svém původu. 40 let trpělivě čekala na vhodnou příležitost a doufá, že neotálela déle, než měla. Dobrý den, já se jmenuji Renáta, bude mi 60 let, bydlím tady už 2 roky v takovém malinkatém bytečku, je to byteček nadace, která zajišťuje případnou péči pro lidi v invalidním důchodu. Mě trápí už léta Parkinson, takže viditelně kývu hlavou nebo třepu rukou. To je tak ze zdravotního hlediska všechno, tady jsem vcelku spokojená. Je tady klid, je to tady příjemný a hezky se tu bydlí. Své záležitosti si zařizuji sama, i když jsem teda v invalidním důchodu. Mám teda šikovné dcery, které mě navštěvují, vídám vnoučátka a veškerý komfort, co potřebuji, nákupy, lékaře, pochůzky si zajišťuji sama, pokud je to něco složitějšího, tak mi dcery napomáhají. No a jinak mám spoustu přátel po telefonu, takže se nevídáme sice úplně často, ale vídáme se a i tady v okolí mám pár známých a přátel, s kterými se můžu vidět. Vánoce jsem strávila u dcer, bylo to moc příjemné, byly to krásné svátky. Já jsem vystudovala střední ekonomickou školu pro zahraniční obchod, získala jsem stipendium a tím i možnost po studiích nastoupit do podniku zahraničního obchodu, kde jsem pracovala mnoho let. Provdala jsem se, pořídila jsem si 2 děti a už byl problém vrátit se na to stejné místo. Jednak co se týče zániku zahraničního obchodu a jednak i proto, že maminky s dětmi to mají velice těžké, není pro ně místo, takže jsem přijala jakoukoliv práci, která se nabízela, pracovala jsem i jako prodavačka. V té době mi hodně s dětmi pomáhala i maminka. Já jsem dlouho váhala, jestli se vrátit do minulosti. Je tam prostě taková ta otázka znát pravdu a vědět pravdu. A vždycky, když jsem se toho dotkla té minulosti, tak byl nějaký důvod, proč v tom nepokračovat nebo proč nehledat dál. Mám tady nějaké staré výpisy z matriky a mám tady i fotky z dětství, které lecos napovídají. A ráda bych se dozvěděla skutečná fakta. Přivítejte Renátu. Dobrý den, vítám vás. Ráda vás. Prosím, dávám. Posaďte se. Moc ráda vás poznávám, jsem moc ráda, že jste tady. Děkuju, já vás taky ráda poznávám. Tak z vás šla takový bych řekla klid při tom medailonku a zároveň mi přišlo jako kdyby trošku smutek. Jak se vám daří, jak se vám tam bydlí, jak se máte? Mám se dobře, ale ten smutek je spíš z toho, že jsem se neodhodlala dřív, že jo. Jsem vlastně zjistila až u té matriky, že mě maminka porodila až když jí bylo 40 let. Takže víte, takže vlastně, že ten čas toho hledání už je teď vlastně takový, že maminka už nemůže žít. To prostě to už nejde, to teď by jí bylo 100 let, že jo. Takže doufám, že se objeví nějaký sourozenci nebo prostě rodina, teta, strejda, nějaký prostě příbuzný, že by mě to moc zajímalo. To je ten důvod, rodina. Proč jste tady, abyste poznala svou biologickou rodinu. Ano, ano.
Renato, jak vy jste vyrostla? V jakém prostředí? Viděli jsme fotografie, máte je i tady. Ano, mám tady fotografie. Jste jako úplně malinké miminko s rodiči. Ano, to jsem s adoptivními rodiči. Tenkrát se hodně fotily ty hříbátka. Takže tam jsem s adoptivními rodiči, kteří mě prostě opravdu milovali. Který si splnili svůj sen, že nemohli mít sami děti, takže se takhle postarali. A žila jsem si úplně skvěle. Vyrostla jsem v domku se zahrádkou. A vyrostla jsem sice jako jedináček, ale bylo to moc fajn a moc na ně ráda vzpomínám. A chyběli vám sourozenci, jak jste zmínila, že jste vyrostla jako jedináček? Chyběli. Moc. A když jste dospívala, když jste byla třeba v pubertě, tak bylo tam nějaké období, kdy jste třeba revoltovala, měla tendenci zjistit o té své rodině? Měla jste nějaké konflikty s těmi adoptivními rodiči? No, bylo tam období, když mi bylo těch 15 let, že, jo, že jsem prostě chtěla jít za svým a zjistit si co nejvíc o svých rodičích. Ale tak nějak to překazila tatínkova smrt. On byl starší, takže v tom 79., když mě bylo 15, už zemřel. A zemřel na rakovinu, kostní dřeně a bylo to opravdu takový těžký období, jak pro tu maminu, že jo, pro tu nevlastní, tak pro mě jako pro dítě, tak jsem to v podstatě odložila. Odložila jsem to na neurčito a až se z toho stalo létem takový zvyk, že ještě mám čas. Jo, předpokládala jsem, že jsem byla hříchem mládí, takže jsem si říkala, ještě mám čas tu maminu vidět. Vy jste vlastně nevěděla, že jste se narodila 40-leté ženě, to jste vůbec netušila v té době. Jak jste to zvládali, když vám bylo 15, najednou sami dvě s maminkou? Psychicky to muselo být těžké, ale asi existenčně, jak jste to zvládali? No, existenčně máte pravdu. Ta mamina to táhla sama. No a já jsem se dobře učila, takže jsem získala stipendiární smlouvu a penízky vlastně už na škole. Už na té střední škole, s tím, že nastoupím po škole do zahraničního obchodu na konkrétní místo. Takže jsem to využila a tak nějak jsem trošku přispívala do té domácnosti. Ale tatínek chyběl. Teda. Tatínek chyběl. A potom, když jste už založila rodinu a narodili se vám dcery, tak dcery věděly o tom, že vlastně babička, která je hlídá, pomáhá vám s nimi, takže není biologická? Jo. Věděli. Dcery to věděly, těm jsem rovnou řekla, jak to je. A oni měli tu nevlastní babičku moc rádi, takže v podstatě s tím byli smířený. Nijak na nic víc se v podstatě ani neptali. Jak je to vlastně dlouho, co zemřela vaše adoptivní maminka? No, ta zemřela v 2008, takže už je to taky pár let. Vlastně 14 let to bude. 14 let. No. Proč nastal teď ten okamžik, kdy jste se rozhodla, že budete hledat? A zkoušela jste to nejdřív ještě nějak sama, nebo jste rovnou zvolila poštu pro tebe? No, ten okamžik je hlavně věk. S přibývajícím věkem člověk prostě místa, která nemá prozkoumána ve svém životě, tak mu schází, hledá je. No, takže jsem se rozhodla napevno, ale sama jsem v tom prostě nedokázala nic podniknout. Byla jsem na těch adrese, co tenkrát maminka bydlela. Snažila jsem se tam od sousedů něco zjistit, ale je to strašně let, takže jsem nezjistila vůbec nic. Tak prostě pošta pro tebe bylo rozhodnutí, které jsem udělala a doufám, že správný. Já doufám taky. Já jsem moc ráda, že jste tady. A vaši biologičtí rodiče se teda jmenovali jak? Beranová. Beranová byla maminka. Vlasta. Vlasta Beranová. Tačka tam uvedenej není v té matrice, takže to nevíme. No a rozená maminka Beranová byla rozená Černá. No a teda po letech jako si myslím, že teda bych mohla poznat alespoň sourozence. A je vám líto, že předpokládáte, že nemáte možnost se zeptat maminky? Tak, a je mi to líto, ale bohužel už s tím nic nenadělám. Ale já myslím, že je moc dobře, že jste tady teď a že se určitě něco o tom svém původu dozvíte. Tak se podíváme, koho pro vás našel pošťák Ondra. Děkuji. Prosím.
Renáto, požádala jste mě, abych vám pomohl najít příbuzné nebo děti vaší maminky, paní Vlasty Beranové, narozené v roce 1922. Mně se to dlouho nedařilo, ale vypadá to, že nakonec mi s tímto úkolem pomůže jistá paní Helena, která pro mě má prý důležité informace. Tak, jsme tady, jsme u paní Heleny. Měla by být doma, tak jdeme na to. Krásný dobrý den, Pošťák Ondra, Česká televize, pořad Pošta pro tebe. Já vás zdravím. Vy budete paní Helena. Ano. Helenko. A já se omlouvám, já nemám roušku. To nevadí. Ale mám v kapse, když tak. Mně to nevadí a naopak mě na vás takhle rádi uvidíme. Helenko, já jsem tady, vy víte proč. No. Protože jste mi říkala, že znáte jistou paní Vlastu Beranovou, narozenou v letech 1922. Ano, je to pravda, znáte? To je moje maminka. Vážně? Ano. Tak tady máte pozvání do pošty pro tebe. Ježíš, děkuju. No a řekněte mi teda něco o vaší mamince. No tak helejte, teď to bylo 15 let, co je po smrti. Aha. A 2.3. by měla 100 let. Takže teď mi řekněte, kdo jí může zvát. Nápadník těžko. A kdo další? No, kdo další? Je mi to záhadou prostě. Kolik měla dětí, paní? Dvě. Já a bratr. A bratr je taky už bohužel taky po smrti. No. Takže jste jediná? Jo, bohužel. Pokrevní? Ano, ano. No tak kdo by tam mohl být? No vůbec nevím. To by museli být nějaký teda zase potomci. A ty by museli být mým věku, čili už by taky jako nebyli nejmladší. A jako tak potom si myslíte, jako ještě její no, další děti? Ne, to ne, jako těch známých nějakých. No, protože mě překvapilo, jak to, že ví, že babička se jmenovala Struhovská. Mm-hmm. Tak to je mi prostě záhada. No pane, jo, ale tak ta záhada se musí asi no, nějak vyřešit, to jo? By se měla teda. Že by se měla. To by se a víte, měla. Jak se ta záhada vyřeší? No tak, že tam přijdu. Že přijdete k nám do studia, tak co no, na to? Ale jo, ráda. Jo? Jo. Helenko, budu se na vás moc těšit, mějte se děkuju, krásně, ať zamáváme společně do kamery. Dobře. Mějte se krásně. Zdravíme, nashledanou. Úžasný, máte radost. Mám viděla radost, jste sestru? Já jsem viděla sestru. A je moc sympatická, moc milá. Moc milá, ano. Tak to budete možná takové velké překvapení. No, asi ano. Pro Helenu, pokud tady bude. A já doufám, že ano, jdu to zjistit. Dobře, děkuji. Ondro, díky moc. Já mám velikou radost, že se podařilo najít sestru pro Renatu. Hlavně musíme poděkovat Heleně, protože ona se mi přihlásila na tu výzvu. Tak to je skvělá, za to jí určitě ráda poděkuju. Ještě osobně doufám, že k tomu budu mít možnost. Ta možnost tady bude a protože jsem sám zvědavý, jak se to rozklíčuje, tak jí hned pozvu. Paní Helena. Díky. Helenko, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítám vás, děkuju. Moc ráda, že jste tady. Tak děkuju. Prosím, posaďte se. A děkuju vám moc za to, že jste se přihlásila na tu výzvu. No tak ono mě plno lidí volalo, jo. Já jsem to zrovna ten den neviděla, takže... Neviděla jste ten den poštu? A... Neviděla jsem ten den poštu a všichni volali, že se jedná určitě o mojí máti, jo. Takže nevím, no. To musí být člověk překvapený hodně. No tak hodně, protože vemte si, že je to teda těch 15 let, co zemřela a 100 let by teďka bylo 2. března, takže jako nápadník to nebude. To jste říkala v té reportáži, to mě pobavilo. To asi ne. No a když o tom přemýšlíte, to, tak kdo by to mohl být? Tak jedině jako někdo, kdo znal tu rodinu. Hmm. No ale to by byli v mém věku, takže taky ne nejmladší. No a pak jsem teda o tom přemýšlela, říkám si, jestli to není někdo, kdo třeba znal, ale nedělají takový ten strom života. Aha, to je pravda, že to tady někdy máme, že někdo, že, ano, chce tu genealogii a chce a zjistit. To a najednou prostě na tohle přišel, tak nevím, no, nechám se překvapit. Jaká byla vaše maminka? Výborná. Nebo jaké jste měla dětství, jak jste vyrůstala? No tak jako výborná, ona byla velmi hodná, milá a taková byla jako trošku v oblacích, ráda si četla, psala básničky a to, takže jako bylo moc fajn. A taky jako mě k tomu tak jako i vedla, takže
jsem hrála třeba ochotnický divadlo nebo něco takového, no tak jako bylo to bezvadný, no. Bohužel takový byly různý podmínky, že jsem musela na internát, takže jsme se moc neviděli a tak. A tak z toho jsme byli tak jako nešťastný, no. Jste byli na sebe napojené, měli jste se rádi, ale musela jste se... A v kolik vám bylo, když jste šla na internát? No, 14-15, no. Tak nějak v tom době to byly takový ty horší léta, no. Jakém to bylo roce? No tak to byl ten rok, tak já jsem tam byla tak 60, 62, je 61, 62. No. Tak se vám stýskalo takový, hodně. Bylo to takový komplikovaný, tak nechci o tom mluvit. Ne. ne. Mamka se musela rozvíst a prostě takovýhle věci a byla sama s náma, ještě s bratrem a no prostě radši ne. Tak to vás nebudu tím trápit určitě. A váš bratr byl starší nebo mladší? Bratr byl o 2 roky starší a bohužel už je 4 roky po smrti. No. Takže už jsem asi z rodiny jediná. Takže. Tak to mi je líto. No. Vy jste sebou něco přinesla a ano. Vidím, že to jsou asi básničky. No to je něco, co mamka psala a mám tady i nějaké fotografie. Tak já se nejdřív podívám na ty fotky. Podívejte se na ty fotky. Krásná maminka. Vlasta černá, to je rok 42, tady je napsáno. Ano. Tak to jí bylo 20 let, protože ano, letos ona je je 22. ročník, takže to je až později, to je až ta poslední. To už jsme byli, to je s bratrem a to už mě bylo tak těch 13, 12, 13 let, no. No a co ty básničky? Básničky. Já jsem trošku hledala, abych něco našla. No a tohle to třeba je ze Silvestra z roku 62, kdy mě bylo těch asi 15 let a máti říkala, přece nebudeme doma sedět, bydlela v té Zborovské, jak jste ji hledali, a vedle byl kulturní dům, že jo. No a my jsme teda říkala, tak pojď, půjdeme se tam podívat a na ten program a tak. A ona to celý zveršovala. No tak jestli chcete, kousíček vám přečtu. Tak jsme tam byli, bavili jsme se a mě už to nějak asi přestávalo bavit a říká mi, pojďme spolu domů, matičko má milá, už jsem se dost s tebou tady pobavila. Máti domů nechce, seď, dceruško, seď, teď twist pěkně hrají, vytančit se hleď. Než bys řekl švec, zrudne líčko bledé a mládenec švarný twisticí vede. Silvestr byl pěkný, rok začal veselé, Fanda našel Helu, budou z nich přátelé. Teda, a jak to dopadlo s Fandou? No s Fandou to dopadlo tak, že to byl fajn kluk, ale já jsem byla na internátě, že jo, a on měl po vojně, takže on jako už by se byl jako ženil a to na mě absolutně nebylo. Od 15 to chápu, že to pro vás nebylo. A to druhé, to máte nějaký dopis? A to druhý, jak jsem jezdila z toho internátu, tak jsem byla doma, že jo, v rychlosti jsem se pakovala a co jsem nechtěla, udělala jsem to, že jsem jí sebrala klíče. A ona celá nešťastná mi tady právě psala, v tom zmatku, když si na vlak pospíchala, mé klíče si ve spěchu do své kapsy dala. A tady dole, nechceš-li bych nešťastná byla ještě více, Helenko, dítě moje, smiluj se, pošli rychle klíče. To je krásný. Tak to je úžasný teda. Ono je to dlouhý, ale na to není čas. A mluvíme hodně o mamince, vykládám si to správně, že jste jako děti víc stihli k mamince než k tatínkovi? Ale když to jako těžko se vysvětluje, já to tu nechci říkat, že jo, mamka se musela rozvíct, jo, otec měl nějaký problémy a ona s náma vlastně byla sama, no, takže jako nás vychovávala sama, že jo, tak. No on do toho nemohl nějak zasahovat, no. 50. léta, tak asi řeknu, no. Aha. To byl problematický. No to ano. No, takže jako prostě proto jsem byla v internátě, protože jsem nesměla do škol a takhle to prostě jde, postihne celou rodinu, Jo, tam byly politický problém. No. Tak pojďme na závěr, kdybyste tak měla najednou teď říct, koho byste si tam přála mít, kdo by tam tak mohl být? No nějakýho fešáka jedině, ne? Aha. Koho? A vy žijete sama teda, nežijete s mužem? Jo, já jsem byla 46 let vdaná a manžel bohužel 3,5 roku je po smrti. Aha. Je to tak. A byl výborný. No, moc ráda na něj vzpomínám. Tak,
Helenko, vy už se dozvíte, kdo je tam za tou obrazovkou. Vy asi poštu pro tebe znáte. Znám, takže znám. Víte, jak to tady chodí. Tak ano. Prosím, sledujte obrazovku. Děkuju. Dobrý den, paní Heleno. Já se jmenuji Renata, my se neznáme. Budete asi překvapená. Já jsem vaše sestra. Narodila jsem se v 62. roce paní Vlastě Beranové. To snad není možný. To je nějaký divný. To bych musela vědět. A kdo by to kde utajil? Tak to mě lidi říkali, že budu překvapená, ale že bych byla překvapená až takhle. To teda koukám. No, podobu trochu máte. No a už s tím stejně nic nenaděláte, no. Vy jste to říkala, Helenko, že to je veliké překvapení. Teda. No, to vás veliký. Vůbec nenapadlo, ne, tahle to možnost. Ne. Mamka byla velmi přísně vychovávaná. No tak, a tak to bylo asi v té době, kdy ten otec byl pryč, ale jako, že bych nevěděla, že čeká dítě, to jako se mi nezdá. No, Renata má všechny doklady z matriky. Je tam opravdu jméno vaší maminky Vlasta Beranová, rozená Černá. Je to tak? No, je to šok. Je to šok. Já to chápu, ale oni Renata je moc sympatická. Vy vlastně jste A já proti ní nic nemám. Sama Renata vyrostla jako jedináček. Ona je námi podobná. No, jenže horší se mi zdá, že je podobná na tátu. Nicméně mám na vás poslední dotaz. Můžu nechat odstranit stěnu, která je mezi vámi. Tak prosím, dejme ji pryč. Tak Renata, prosím. Dobrý den, já vás vítám. Moc ráda vás poznávám, jste úžasná. Já vám do toho nechci mluvit, ale nechcete si potykat. A to můžeme, to samozřejmě. Když jste ty sestry. Já s tím nemám problém. Tak ahoj, Helenko. Ahoj, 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 ahoj. No to jsem ráda. Ano, Renata vyrostla v adoptivní rodině, kam šla vlastně rovnou z porodnice, měla moc hodné rodiče. Jaké to bylo, Renato, pro vás poslouchat o tom, jaká byla vaše maminka? Bylo to velice příjemné. Bylo to fajn, že prostě, že ta dáma byla bezvaženská, tak to jsem to moc je, ráda. To je hezké pro vás. A vy máte taky ráda literaturu? Taky mám ráda literaturu. A když jste říkala o těch básničkách, tak já ve škole milovala všechny básnické soutěže a básničky. Tak to něco bude. Tak to něco prostě bude. Tak já budu moc ráda, když mi dáte vědět, jak vám to tak jako zafunguje. Já bych byla moc ráda, kdybyste se vídali, protože si myslím, že budete mít spoustu společného. Dobře. Tak moc mě těšilo. Díky za to, že jste přijela, Helenko. Naschledanou. Naschledanou. Mějte se hezky. Spíš. Tak prosím. Martina je šťastnou maminkou malého Ondráška. Ráda by své štěstí sdílela s někým blízkým, kdo jí zmizel ze života. Dobrý den, já se jmenuji Martina. Tady po pravé straně je můj přítel Petr. Dobrý den. A tady máme teďka naše takové krásné zlatíčko, malinkého 3měsíčního Ondráška. Takhle tě ukážeme. Takhle, tak. Jsem ošetřovatelka, dělala jsem 6 let ve Vinohradské nemocnici, starala jsem se o staré lidi, které už si nemohli péči obstarat sami. A teďka jsem na mateřské dovolené a o malého se vlastně umím postarat, protože tu péči mám za sebou. V pražských službách pracuji jako lisář. Momentálně 3 měsíce jsem živitelem naší rodiny, protože se nám narodil náš syn Ondrášek. Přítelkyni, když přijdu domů z práce, pomáhám s přebalováním, no cokoliv je potřeba doma. A je to naše největší radost.
chodíme s malým na procházky, chodíme s kočárkem a když přijdeme domů, tak zase nakrmíme, přebalíme, dáme večer Ondráška spát. No a pak nám konečně začíná náš čas pro nás. A spustíme si televizi, převlíkneme se do tepláku a jsme u televize. A nemusíme konečně řešit, co malý dělá, nedělá. Ondráškem naše životní změny a plány nekončí a proto jsem napsala do pošty pro tebe. Přivítejte Martinu. Dobrý den, Martina, vítám vás. To je pro mě. Ano, děkuji moc, to je krásná. Díky, prosím, posaďte se. Vás tak jako září to štěstí, řekla bych. Už v tom medailonku jsem to obdivovala. Vypadáte opravdu jako šťastná rodina. Ano. To vám moc přeju. Přála jste si mít děti, byl Ondrášek plánovaný? Plánovali jsme s přítelem docela dlouho a nakonec se to podařilo, protože šla jsem takhle do lékárny a říkám, že si teda koupím těhotenský test a najednou přijdu domů a vlastně koukám a najednou jsem zjistila, že jsem těhotná, takže hned jsem přítelovi hned volala, takže to... Vy jste naznačila na závěr toho medailonku, že tím, že jste rodiče, tak tím, že ještě to nekončí, že máte ještě nějaké plány a do těch byste ráda zapojila i toho, koho jste si pozvala. Ano. Co máte před sebou, co plánujete? Svatbu. Svatbu na červenec vlastně a proto bych vlastně tu kamarádku nebo vlastně ona to je moje sestřenice, protože moje maminka s její maminkou jsou sestřenice, takže ona bude asi z nějakého jakoby toho druhého kolene vlastně, takže ráda bych ji vlastně po té době bych ji ráda pozvala vlastně na svatbu jako svědka, no. Přímo za svědka byste ji ráda pozvala. Ano, za svědka. Jak se jmenuje ta kamarádka, Veronika. Kterou byste tady chtěla mít? Veronika. Jak dlouho jste se neviděli s Veronikou? Proč ji potřebujete zvát vlastně, přes poštu? V Hloubětní jsme měli zahrady vlastně naproti sobě a ona tam měla babičku. Což je mý maminky, její babička, vlastně maminka, byly sestry. A vlastně takže jsme se takhle s Verunkou vlastně v dětství jsme se poznali a vlastně trávili jsme spolu čas jako víkend, kdy jsme jezdili třeba na chalupu nebo někam jsme šli a to. A vlastně když pak její babička vlastně zemřela v roce 2007, tak vlastně to jsem byla na pohřbu tam a pak moje babička 3 roky na to vlastně zemřela a tam jsme vlastně jako spolu jsme se viděli na pohřbu, ale tam jsme si skoro nic neřekli. A to bylo vlastně poslední, vlastně, kdy jsme se viděli, takže to je 12 let. Víte o tom, jakou má práci Veronika, nebo co studovala? Říkala mi, když byla na tom pohřbu mý babičky, tak říkala, že dělá nějakou zubní laborantku, takže něco a že dělala nějakou nástavbu si a tohle, takže po večerech, že dělala ty zubní protézy, ale jestli u toho zůstala nebo nezůstala, to netuším. Takže Veroniku jste viděla naposledy před kolika lety? Před 12 lety. Jak vypadala tehdy? No. Za chvilku už ji asi uvidíme. Doufám, že ji pošťák Ondra našel, tak abychom měli porovnání. Co si pamatuju z toho pohřbu, tak vím, že měla sestříhaný jako krátký vlasy, ale jako teďka nevím, jestli je pořád stejná nebo ne. No, měla dlouhý, když jsme byli v dětství, jak dlouhý, ale pak je sestříhala, takže krátký, tak nevím, jestli teďka, jestli má zase dlouhý nebo nemá. Tak doufejme, že to za chvilku uvidíme. Nebo jestli nemá rodinu třeba taky už. Je to nevíte možný. Vlastně no, vůbec ne, nevím. A stejně tak jako ona neví o vás, no, asi, že máte Ondráška. No, to ne, no. Tak se podíváme na reportáž spolu. Určitě. Prosím. Martino, díky tomu, že hledáte svou kamarádku Veroniku, tak dneska nebudu potřebovat ani auto, protože jsem zjistil, že pracuje v Praze a tam dojdu i pěšky. Každopádně vydržte palce, aby byla v práci. Tak, jsem zvědavý, jestli Veronika bude v práci nebo ne. Dobrý den, já se velice omlouvám, že obtěžuju. Tady je pošťák Ondra z České televize z pořadu Pošta pro tebe. Mám velkou prosbičku. Jsem tady správně, kdybych tady hledal Veroniku Linhartovou? No, to jste správně. Ale ona teďka momentálně tady není. Dobrý den. Veroniko, já vás úctivě zdravím, pošťák Ondra u telefonu z Pošty pro tebe. Já mám prosbičku, já vás scháním, protože si někdo přeje se s vámi setkat. Aha. A hrozně rád bych za váma přijel. A přidal vám pozvání do pošty pro tebe. Myslíte si, že to půjde? A myslíte
mě děláte legraci? Nedělám. Ne, fakt je to pošťák Ondra, Verčo, opravdu. No to asi to bylo možný. Já vás zdravím. Pošťák Ondra, Česká televize, pošta pro tebe. Veronika jste. Výborně. Veroniko, kontrolní otázka. V Modřanech bydlela jste někdy? Bydlela, jo. Hmm. Tak tady máte pozvání do pošty pro tebe, já vám ještě jako otočím. Děkuju. Není vůbec zač. Takže indicie Modřany. Jak je to dlouho, co jste tam bydlela? Jako třeba 17 let, třeba zpátky. Fakt jo. Hmm. Takže to už je docela dlouho. Jo. No kdo by vás mohl hledat v pošti pro tebe? Vůbec mě nenapadá, jsem čekala nějakou indicii od vás. Tam jsou jenom ty Modřany, ale já často... Jenom ty Modřany. A hledáte ještě... jenom mě? Jenom vás. Tak to vůbec netuším. A já občas umím i zmást člověka právě nějakou otázku. Kamarádka jste říkala. A těma Modřanama mě matete? Já nevím. Nevíte? Tak netuším vůbec. Teda respektive vím, ale stejně vám to nepovím. Netuším. Vůbec nemáte jste... Doufám, že to rozumím tady. Teda. Tam se to nedozvíte. Jediný místo, kde se to dozvíte, je studio České televize Dobře. Na Kavčích horách. A jinak prostě bohužel. Tak jo. To znamená, že přijdete k nám? Rozmyslím si to ještě. Jo. Kolik chcete na rozmyšlenou? Den, dva, tři? Jo, to bylo asi fajn. Jo? Prima. Děkuju. Taky díky. Mějte se krásně. Díky. Veronika, a uvidíme, jestli přijde. Děkuju, nashledanou. Tady špitala, je to ona? Poznala byste jí? Jo, určitě. Byla taková veselá, ale zároveň říkala, že se to bude muset rozmyslet. No. Podle toho, co říkal pošťák Ondra, tak by to neměla mít daleko. Tak já jdu zjistit, jestli je tady. Dobře. Ondro, říkal si, že Veronika, nebo ty si to za Veronikou neměl daleko. To znamená, že Veronika to nemá daleko, taky jsem do televize. Je to tak? Je to tak, Ester. No tak já doufám, že jí nic nezabránilo v tom, aby tady byla. Tak bohužel jí v tom něco zabránilo, to něco mi zůstalo tajemné, opravdu to nevím, každopádně Veronika se na poslední chvíli rozhodla, že nepřijde. Tak to musím přiznat, že jsem fakt nečekala, to mi je moc líto, ale každopádně díky za to, že jsme díky tobě mohli Veroniku vidět, aspoň v reportáži. Není zač. Teda to mi je moc líto. Mě taky. Tak moc vám to je líto. Jste doufala, že navážete tam, kde to kamarádství bylo předtím? Ano. Tady vám podám kapesník. Děkuju. Tak to nevím, co se mohlo stát, ale věřím tomu, že se Veronika bude dívat. Vy každopádně máte možnost jí teď pozdravit do kamery a říct jí, co jste jí chtěla říct, kdyby byla tady. A já věřím tomu, že se bude dívat, když věděla, že je pozvaná a že to vaše pozvání uslyší. Tam, ano, tam, jak nám mává kameraman, tak tam můžete. Tak Verunko, mrzí mě, že jsi nepřišla. Chtěla jsem tě pozvat na svatbu. A doufám, že se najde nějaký způsob, aby jsme se mohli sejít a aby si viděla, jak moje rodiče, tak i malýho Ondráčka, který se teďka před třeba měsícima narodil. A doufám, že se to nějak podaří a nějak se najdeme, no. Tak nelitujete toho, že jste tady? Ne, nelituju. Ne. Jsem ráda, že jsem přišla, že se nějak se snažilo nějaký najít. A já si myslím, že ten impuls tam určitě byl, že, určitě. Že je dobře, že jí pošťák Ondra našel. A jo. Teď už to je na vás, já věřím, že to... Doufám, že no, že ji nějak najdu. A v každém případě, ať máte krásnou svatbu, ať máte šťastnou rodinu. Já poprosím, Petr se jmenuje váš partner. Petře, pojďte sem, ať nemusí Martina odcházet sama. Martino, moc mě těšilo, mějte se krásně. Pozdravujte doma úžasného Ondráška. Děkuju. Vás pozdravím ještě takhle osobně. Dobrý den, Petře. A můžete společně. Dobře. Prosím. Děkujeme, nashledanou. Michalův příběh by mohl patřit do žánru pohádek se šťastným koncem, ale žádné štěstí není obvykle zadarmo. Jsem Michael Kecemerk, je mi 19 let a studuju maturitní obor elektrotechnika. Zrovna jsem ve čtvrtém ročníku. Od 2 let bydlím tady v nedaleké vesnici okolí mostu.
velmi rád fotím a chodím rád do přírody. I když je moc známý svou těžbou uhlí, tak vidíme, že tady je krásná příroda a v pozadí vidíme Mostecké jezero. V létě trávím tady u jezera hodně času. Chodím se sem opalovat, plavat anebo jezdit na kole. Ale kolo není jediný dopravní prostředek, který mám rád. Jsem čerstvě řidič, jezdím rád v autě a jezdím rád na motorce. Už se velmi těším, až bude léto. Dalším mým koníčem, který jsem nejspíš zdědil po tátovi, je železnice. Mám 5 sourozenců. Někteří žijou v Čechách, někteří v Německu. Ale se žádným z nich se nevídám. Mám taky přítele, se kterým jsem velmi spokojený. Velmi často se vídáme. Díky babičce mám svůj vybavený byt, ve kterém bydlím s babičkou ve stejném domě. Brzy už ale tady nebudu, protože mě přijali na vyšší odbornou školu v Praze a nejspíš budu studovat v Praze a třeba tam i bydlet. Vím, že do pošty pro té píšou lidi, kteří jsou velmi nešťastní nebo někoho hledají. A já jsem právě píšu kvůli pravému opaku. Já jsem šťastný. Přivítejte Michaela. Dobrý den, Míšo. Vítám vás, prosím. Vy jste tam řekl moc hezky na konci té reportáže, že píšete, protože jste šťastný. Ano, ano. A to pořád tak platí, jste šťastný. Samozřejmě, platí to. A ten, koho jste si pozval, může za to, že jste šťastný? Ano, je to moje babička a můj děda. Jsou to vlastně mý nepraví prarodiče, který si mě vzali, když mi bylo kolem 10 let, když mi zemřel táta. A já jsem zrovna byl u nich na návštěvě, přišla k nám zpráva, že zemřel táta. A babička řekla ta, že si mě u sebe nechají a že mě někam samozřejmě nedají. To bylo pro vás to veliké štěstí, moc důležité v životě. My se k tomu ještě dostaneme. Jak jste vy vyrůstal, jak vypadala vaše rodina, když jste byl malý? Tak já asi kolem 3 let jsme se přistěhovali do Čech. Protože máma byla Češka, našla si Němce v Německu, porodila mě v Německu a chtěla se vrátit do Čech. A její známí právě našli byt u mý babičky, protože ona má svůj vlastní barák. Aha, to bylo tak, že vy jste si v tom domě pronajali byt. Ano. A tam bydlela babička paní s dědou, s pánem, které jste neznali, nebyli jste příbuzní. Ani trochu. A jak jsem se k ním dostal, když mi byly 3 roky, tak hned jsem je bral jako pravý prarodiče a přišel jsem k ním, jak kdyby to mě patřilo. Aha, a jak to brali oni? Byli s tím v pohodě. Líbilo se jim to, no. Jak často jste byl u nich? Já jsem u nich byl furt. Jak jsme měli ten jeden barák, měli jsme společnou zahradu, takže mý rodiče si taky rozuměli s babičkou, vídali se hodně často a byl jsem u ní furt vítaný. Třeba každý ráno před školkou jsem k ní chodil na čaj. Pak se to posunulo, že už jsem chodil do školy, tak jsem taky furt chodil na čaj. A jak fungovali vaše rodiče, maminka a tatínek? Oni byli v pohodě do nějaký doby. Bohužel mamce se pak vrátil z kriminálu bratr po nějaký době a ten ji tak nějak trochu změnil. Že chtěla se s ním vídat, babička nechtěla, aby chodil k nám do baráku, řeknu to na rovinu, protože měl tu kriminální historii a nechtěla to. A mamka se rozhodla, že se teda odstěhujeme. Kolik vám bylo, když jste se měli stěhovat, nebo když jste se stěhovali? Kolem 9 let. Jak jste to brálo? Prej jsem brečel strašně moc, že to ještě babička nikdy neví, jak dítě nějaký brečet. A stěhovali jsme se jenom 1,5 km v té stejné vesnici, jenom někam jinam. Ale já jsem s babičkou zůstal stále v kontaktu, viděli jsme se každý víkend. Každý víkend jsem chodil k ní. No a co táta v tu dobu, nebo vůbec ještě před tím stěhováním, nebo i v tu dobu, kdy jste se stěhovali? Tak táta hodně byl v práci, on byl strojvedoucí v Německu a trávil hodně času v práci, většinou času trávil v práci a byl s tím stěhováním docela v pohodě, protože moc doma nebyl. A pak to šlo pomalu do kytek. Od té doby, co jsme se odstěhovali, tak máma byla trošku utržená ze řetězu a začala dělat docela blbosti, našel si nějakého jiného chlapa. A na tátu to bylo časem moc a zemřel. Z ničeho nic. Oni se pak rozešli předtím, než zemřel a měli přijít k nám na kafe, já jsem byl u babičky. Počkejte, maminka se rozešla teda s tátou, opustila ho. Opustila ho. A pro tátu to bylo, myslíte, těžký. Strašný, protože já jsem měl ještě malou ségru. A tý ségře v tu dobu bylo asi 3,5 roku a nevěděl moc, kam s ní. Takže a kam s vámi, protože teda táta byl hodně v Německu. Já jsem měl tu štěstí, že jsem měl tu babičku. Takže jsem byl u ní na hlídání. Jo, takže vlastně z toho bytu, kde jste byli, jste šel k té babičce a kam šla ségra? Ta šla za babičku do Německa. A jednoho dne táta byl domluvený, že přijde k nám na kafe ve 3 hodiny. Té babičce za vámi. A asi
půl pátý večer projela sanitka. Tak babička už se dívala, že se mu nemohla divit, zavolat teda a došlo jí nějak, že asi se něco stalo. Pak jsme zjistili, že tam zemřel v tom bytě při spánku, no, po práci. Kolik tak mu bylo? 52. Tak to byl hrozně mladý. A on se chystal teda za váma? On se chystal za námi. On přišel z práce, šel se vyspat a měl přijít ke mně. Kolik vám bylo let v tu dobu? 11, 12. To muselo být pro vás moc těžký, když jste přišel o tátu. Bylo to strašný, no. Hned přišla sociálka, policie. Chtěli mě samozřejmě otáhnout teda, a čekal, že nikam nepůjdu, že jsem tady jako doma. A od té doby jsem tam zůstal. A co máma, ta vás tam s nechala? S mámou jsem nebyl v kontaktu od té doby. Jsem už nechtěl mít žádný kontakt s ní. A ona zůstala ještě nějakou dobu, bydlela v té stejné vesnici, co my. Viděli jsme se, jenom jsme se pozdravili, byla úplně změněná, propadla drogám časem. A po nějaký době taky zemřela. Pak byl problém s tou malou ségrou, že ta malá ségra šla k jejímu bratrovi, k tomu kriminálníkovi. A nejdřív byla ale u babičky v Německu teda? Byla u babičky v Německu, máma si to nějak vysoudila, že byla chvíli u ní. Jenže pak máma taky zemřela a pak skončila u máminy bratra. U toho, kvůli kterému jste se vlastně stěhovali? A víte, jak se tam, víte něco o té sestře, jak se jí tam daří? Jsme v kontaktu se sociálkou a ty nám říkali, jakože v pohodě nějak. Ten bratr ale taky teď nedávno zemřel. Ten bratr vaší mámy taky zemřel? Ten zemřel na covid. Já jsem slíbil, že kdyby mě chtěla vidět, takže kdykoliv se můžeme. Jste připravený na to. Kdykoliv se můžeme sejít nebo tohle. Teda Míšu, vám je 19 a v tom vašem životě se teda toho událo hrozně moc. Tak si tak jako představuji, jak v těch všech zmacích, kde byste byl, nebo jaký by to s váma bylo, kdyby nebylo babičky a dědečka? Myslel jste někdy na to? Buď bych skončil taky u toho bratra, ale já jsem ho neměl rád ani jako malej. My jsme se nikdy nerozuměli. Takže buď v dětským domově, nebo u něj. Vy jste říkal v tom medailonku, že teda vlastně u nich pořád bydlíte a ne sám. No, vydáme se často s přítelem. A ten vás jsem doprovodil ano, taky, ano. Je to tak? Tomáš se jmenujete. Dobrý den, vítám vás. Vy jste tam vlastně tak přibyl do té rodiny. Jak vy vnímáte babičku a dědečka, Míši? Jako velmi, velmi příjemný prarodiče a v podstatě se zdá, že ten vztah mezi nimi je úplně stejný, jako já mám se svýma pravýma prarodičema. Kdy vás, Míšo, napadlo, že byste si chtěl babičku a dědečka pozvat do pošty pro tebe? To bylo úplně náhodou, když jsem si dělal řidičák na motorku. A mám taky díky babičce, která mi to zaplatila. Tak jsem si řekl, když udělám ten řidičák, takže ji sem pozvu. A tak jsem poslal žádost, pak dlouho nic a pak se mi ozvala paní z dramaturgie a já jsem tu. To je dobře, já jsem moc ráda, že jste tady. A vy jste to udělal, protože jste si řekl, že by to babičce udělalo radost? Všechno mi vycházelo v životě, tak jsem řekl, že chci jednou poděkovat za to. Přitom jí určitě děkujete i doma, ne? Jo, jasný. Ale tady je to ještě takový jako důležitější. A no, vždycky prožívá poštu pro tebe, když to vidíš v televizi. Jo. Tak jsem si řekl, že to udělám. Tak já jsem moc zvědavá na vaši babičku a dědečka. Jsem zvědavá na to, co říkali na to, když je přepadnul pošťák Ondra. On od vás věděl přesně, kde je najde, takže to měl tentokrát jednodušší. Tak se spolu podíváme na reportáž. Michaeli, za chvíli bych se měl objevit u dveří vaší babičky Anny a dědečka Eduarda s pozvánkou do pošty pro tebe. Tak se pojďte společně se mnou podívat, jestli budou překvapeni. Dobrý večer. No, to koukáte, to je pan kameraman. No, to si myslíme, když má kameru. Dobrý večer. Pošťák Ondra, vy jste Anička? Pošťák Ondra, pan Eduard, je to tak? Není to legrace, já no není. No není, opravdu jsem tady já, je tady pozvání do pošty pro tebe, ale musíte mi správně zodpovědět kontrolní otázku. Je možné, že jste měli svatbu v Mostě? V Mostě jsme měli svatbu, ano. Tak tady má, kdo převezme pozvánku? Pozvánka je jenom vaše, samozřejmě, pane Eduarde, vy jste taky zván. Nikdo by se chtěl setkat s vámi oběma. Tak, teďka přemýšlíte. Kdo byl na té svatbě? Koho jste třeba dlouhá léta neviděli? Ježíš Maria, my jsme spolu 40 let, 40 jenom. Hezký, gratuluju. No, úplně šoku.
A my jsme měli malininkatou svatbu, my jsme měli jenom vlastně, co bylo, tak to byli tady, co tady bydleli kdysi nějaký tesárku. No. Hele, a Esterka tam bude? No jasně, že tam bude. Jo, to je dobře. Já na vás koukám každý týden. Jo. A říkám, aby mě tam jednou taky nikdo nepozval. No, a vidíte to? Hele, my máme vnoučka, ale jako to není náš vnouček, ale my jsme si ho vzali, doby. Potom ne, ale on dělal autoškolu. A ta paní, jak se jmenovala? Ta, co? Zíchová. A Zíchová, ona byla taky u vás. Jo? Víte, no, tak jsem říkala, hele, to je krásný. A Míša pojela, podívej, říkal, to je paní, co mám v autoškole. A ona říkala, že bude v televizi. No. Hezky, no a teďka tam budete i vy. On přišel domů, že... No, musíme tam přijít. No, jasně. Podmínka, ano. No tohle. No, tak co, přijedete? Předem. Tak budeme muset přijet, předem. Žena rozhodla, že přijedete a hotovo. No jasně, no. Jak manželka rozhodne, tak jdeme. Mluvím do akce. Skvělý, děkuju. Začnu u vás teďka, naschledanou. Naschledanou, ještě zamáváme do kamery a asi pak s vámi budu chvilku povídat. No. Ahoj, Anička Eduard. Jsou moc milí. Jak se hned babička zeptala, jestli tady budu. To bylo hezký. Tak oni mají moc rádi poštu pro tebe, to bylo poznat. To mě samozřejmě taky těší. Koho čekají tady v poště pro tebe? Babička si vzpomněla na nějakou její kamarádku z dávna. Tak doufá, že to bude ona. Mm-hmm. Vás nepodezírají? Taky. Taky trošku. Mm-hmm. A vy jste sem dorazili společně? Nebo společně, jedním autem. Mm-hmm. Takže oni si myslí, že tam sedím. Sedíte v publiku. Takže já se rovnou jdu poprosit pošťáka, aby je přivedl vlastně. Děkuju. Ondro, teď asi nemáš žádnou šanci nás nějak napínat. To nemám, ale napadlo mě, že když tě tady očekávají oni, tak jestli bychom tě nevyměnili za někoho úplně jiného, jen tak, třeba někoho z publika. Jo, že by někdo ješel přivítat jiný. Jo. No. Tak ne. Asi, víš co, rozumíš, kdyby se ten někdo jiný osvědčil, tak já bych se rozbála, víš? Rozumím, tak to nechme ve starých kolejích. Děkuji Anna moc. A Eduard. Díky. Aničko, dobrý večer. Prosím. Eduard, děkuji za pomoc. Dobrý večer, Aničko, vítám vás. Vážně, tak to jsem moc ráda. Jsem ráda taky. Tak prosím, posaďte se. Dobrý večer, Eduarde, prosím. Vy máte rádi poštu pro tebe, že jo? Ono to bylo vidět už v té reportáži. Tak to mě moc těšilo. Ano, díváte se každou neděli. Každou neděli. Mm. No a teď máte přehled o tom, kdo si vás mohl pozvat do pošty pro tebe? No, Esterko. Eduard se nadechl, že by něco řekl. Já jsem tušil celou dobu, ale ono mi to teďko, prostě jak jsme se měli, tak mi to nějak prostě zhatilo celý všechny plány tohle. Aha, protože tak povídejte. Protože já jsem si furt do poslední chvíle myslel, že to je ten náš prostě kluk, co jsme si vzali. Jako, no a když přijel s námi a tady to všechno, jo, tak... On je s vámi, vy jste jeli v nás doprovodě. Ano. On nás byl nějak víc, ale... Ano, a vždycky, když to tak říkám, tak by to měl být někdo prostě, kdo musí samostatně nějak nebo něco, tohle to všechno, tak říkám, tak už nevím. No a vy jste říkali už té reportáži, že jste se ujali nějakého chlapce, jak to bylo? No, Esterko, máme velký barák, že jo. A když si se měla sekohant taky, jenže ty časy, tak jste si měnili, že jo, všechno, elektrika, tohle, všechno. No, takže prakticky jsme měli byt volnej. No a jednoho krásného dne přišla tam sousedka z ulice a říká, hele, já nechci nic říkat, ale o mě tady byli nějaký Němci. Ona byla teda snědá a on to. A oni hledali byt a říkám, naše příbuzenstvo, dobře, já mám všechny taky v Německu. Říkám, to mi nehraje. No, ale přišli ještě jednou, že jo, tak tohle, já jsem táta, já jsem tady taky kdysi bydlela, jo, na té vsi. Tak říkám, no to seš ty, no víte, já bych ráda z toho Německa přišla sem a že bychom se sem odstěhovali. On se představil, že jo,
hezký, štušný pán, je to pravda. Ten její manžel. Ten její manžel, že jo. A to byl Němec teda? Němec, Němec. No a já jí říkám, kolik máte děti, to bylo moje, že jo. Já mám ráda děti, ale jsem se ptala, že jo. A ona říká, jedno chlapečka, malýho, tříletýho. Já říkám, no tak, hele, zavolejte za 14 dní. Zavolali, říkám, ano, můžete přijet. Mm-hmm. Přijeli. No a tak ten chlapeček pak přijel, ten malý, a ten otevřel dveře a byl doma. Bylo všechno hezký, Esterko, no. Tak to bylo horší. Ano. Pak nastala teda situace, kde bylo potřeba se o něj nějak postarat. No. No, to ne to jako tady to všechno, ale ona měla bratra zavřenýho. Mm-hmm. On se vrátil potom z vězení, tady to všechno, no a už to začalo, protože on prostě z nich tál ta peníze furt, prostě tady to, jo. A prostě takový zlo. Oni se přistěhovali, když mu byli asi 3 roky, tady to všechno, bydleli u nás prostě, tady to, a tím, že prostě našla to zlo, tak se odstěhovali nahoru, jo. No, tam bydleli, no, ale ten chlapec prostě chodil k nám furt, jo, každý víkend, prostě tam spal všechno, dokonce říkal, že tam je věci, že by u nás chodit do školy, aby nemusel chodit nahoru a tady to všechno. Jo. A to on už od malička prostě říkal babi a dědo a tady to všechno, jo. No a teď přišlo jedno krásného dne a on ten Němec se vrátil z práce, jo, on dělal mašinfíru v Německu, ten to měl strašně těžký, hodně dělal, ale dobrý člověk. No, přišel a být prázdnej, jo, a ona utekla do Anglie. Ta maminka toho kluka, no. No, tak teď on, co s ním prostě tady to, jak mu říkám, a tak. Ty musíš, že ty práci... ještě tu holčičku. No, vlastně, ta jsem potom ještě narodila holčička. No, no ale tak to už utekla a holčičku nechala taky být. Tak není problém prostě, tak ten kluk je na nás zvyklý, tady to tak bude u nás. Ta holčička je malinkatá, tak tu vzal jako k mámě do Německa, jo, tak ta byla v Německu jako u mámy. No, tak kluk byl u nás furt tady to všechno a jedno krásného dne zavolal, že už jede domů, jako ten jeho táta, tady to všechno a že za chvilku přijde, jo. Mm-hmm. No ale furt najel nic a tady to a najednou koukáme sanita, policajti, tohle všechno a náhle zemřela. No. Táta toho chlapečka nebo toho kluka. Mm-hmm. Takže? Kolik bylo? Jemu kolik bylo? No. Manfredovi 55. Mm-hmm. A tomu no, jeho synovi? Ten chodil do 5. třídy, no, takže že o 10-11, on šel o rok později, takže asi 10 mu bylo, 10 nějak. A pořád bydlí u vás teda? Pořád bydlí u nás, on ani nechce pryč. Máme celý barák, no tak dostane dcera půlku, dostane kluk půlku a co dá, život jde dál, dítě to veselější. A co vlastně vaše dcera nežárlila někdy? Ne, ještě naopak. Říkal, kdyby tady to, že by si ho vzala taky i ona. Tak jeho má ráda. Má. Tak ale vy už se teď dozvíte, kdo je za tou stěnou. Konečně. Já věřím, že tam je někdo dobrý. Už jsem odpovídala do žile. Tak ale vy víte, jak to chodí v poště pro tebe. Víme. Víte, že na té obrazovce uvidíte toho, kdo si vás pozval. Já se poště nemůžu dívat na televizi. No počkejte, my jsme taky televize. No dobře, jo, ale na jiný pořady nebo něco tady to všechno. Protože když dáme poštu, tak prostě musí běžet pošta. Jo, já se vám omlouvám. Žehlím, Esterko, já ráda žehlím a žehlí a koukám. Vy ráda žehlíte? Jo, tam může být štosy, metráky. Já měla sekohan, tak jsem prala a žehlila, to bylo furt. Já nesnáším žehlení, no. Já žehlím. Tak to přivezte, není problém. Není problém. No, děkuju. Tak, ale teď už uvidíte, kdo si vás pozval. Ty kluku. Ahoj, babi. No, ahoj, dědo. Pozval jsem si vás sem kvůli tomu, že jste se mě ujali, když jsem byl malej. V té, co bych bez vás dělal. Bůh ví, kde bych skončil. Za to, že jste mě vychovali. Za to, že jsem mohl u vás vyrůstat. A za to, že takový jsem, jaký jsem. A to díky vám. A samozřejmě za to, že mě berete takovýho, jaký jsem. Du, Míša, das konste mich zu Hause sagen, bitte. Míša, můžeš mě to, musí mě to říct doma. Já to vím. Seš hodnej, jsi zlatý kluk. Máme tě moc rádi. Já vás taky. Já to vím. Dobře. Děkujeme. Děkujeme. Schovanej, ten kluk. Tak můžu nechat odstranit stěnu, veď tak, určitě, to tak. Prosím, dejme ji pryč.
to ne. Ale nikdy, Esterko, bych neřekla, že takhle bude. Ještě, Míšo, takhle otočit nám. Co byste nikdy neřekla, že bude? Že takhle, víte? Nám se zdá takový, jako... Jako, že by tak... Nevýřečně prostě... Že jste introvert spíš. Tak. Takže jste musel překonat docela velký obavy, trému. A to nebylo poznat, ale že to nebylo poznat na Míšovi. Jo, tak proto jsme si říkali, tento nebude. Jsi hodnej. Má vás moc rád a moc hezkého vás hlouvé. Je to náš klub. Tak, moc ráda jsem vás poznala. Mějte se hezky. Taky a mějte se hezky. Vy taky. Naschledanou, tak. Moc mě těšilo. Naschledanou, Eduarde. Míšo, mějte se krásně, ať už opravdu to štěstí. Musíme jít tudy. Jde s vámi pořád. Ano, tady tudy, pro mě společně. Znáte, máte to naschledanou. A to už je pro dnešek, milí diváci, vše. Jen vám ještě prozradím, po kom pátrá pošťák Ondra. Po Františce Duvkové, narozené 31. července roku 1931 v Jemnici, kde během druhé světové války i žila. Po odsunu svých rodičů, Františky Jamové a Jana Duvka, byla pravděpodobně v nějaké náhradní rodině. Hledáme i její potomky. Dále hledáme Štěpánku Fidlerovou, narozenou 7. dubna roku 2001 v Písku. Biologickými rodiči byly Marie Fidlerová a Jiří Fidler. Po narození byla umístěna do dětského centra v Jihlavě a v roce 2002 osvojena. Bude mít tedy jiné jméno. Jména dalších ztracených jsou pro vás připravena na našich webových a facebookových stránkách a také na stránkách časopisu TV Magazín. Přeji vám krásný večer a těším se na shledanou.